Ahoj, vítejte u dalšího videa, které se aktuálně věnuje souvislostem války na Ukrajině. Tentokrát se jedná o rozhovor s bývalým ministrem zahraničních věcí Cyrilem Svobodou o mezinárodním diplomatickém kontextu této války. Pokud nám dáte like nebo zadáte odběr, tak nám pomůžete, protože díky tomu nás algoritmus YouTube bude líp rozeznávat a zařazovat na viditelnější pozice. A kdybyste nás vyloženě chtěli ještě víc podpořit, můžete se přihlásit na Patreon www.patreon.com/petrhorký, kde spolu s dalšími patrony budete mít přístup k bonusovým videím, získáte vliv na obsah kanálu a další výhody. Teď už ale jdeme na rozhovor o diplomatických souvislostech války na Ukrajině. Jaká může být budoucnost? Kde se Putin zastaví? A je někde na světě politik, který je schopen se mu postavit? Dobrý den, v tuto chvíli si nesmírně vážím toho, že mám možnost přes internet hovořit s velmi zkušeným, s jedním z nejzkušenějších politiků, který zasedal v několika českých vládách, s panem Cyrilem Svobodou. Dobrý den. Dobrý den. Vy máte rozsáhlé zkušenosti nejen z praktické politiky, ale i ze zahraniční politiky. I poté, co jste už pak nebyl ministrem zahraničních věcí, tak jste zůstával aktivně zapojen do dění, byl jste několikrát na pozici poradců, takže jsem velice rád, že bychom spolu mohli hovořit o té situaci, která běží na Ukrajině a kterou bych hrozně rád dešifroval nějak, alespoň trošku jako laik, i z té diplomatické pozice, co mezi sebou, kdo má rozehrané, kdo na koho jak tlačí. Ještě než to zahájíme, tak bych se vás zeptal, jste v současné době v nějaké aktivní politické funkci? Nejsem, jsem řadový člen KDU ČSL, ale naprosto řadový, nezastávám vůbec žádnou funkci a aktivně se do politiky nezapojuji. Takže se bavíme jako dvě fyzické osoby. To, co říkáte, není to stanovisko za žádný úřad, je to prostě váš osobní názor. Přesně tak, je to, co si myslím já, to říkám a nejsem reprezentantem žádné politické síly, hnutí, strany nebo něco podobného. Skvěle, děkuji pěkně. Prosím, já začnu první, dovolím si to jako laik, jako nepolitik, jako nediplomat. Přiznám se vám, že teď jsem byl 2,5 hodiny v autě, procházel jsem si zpravodajství, informace, všechno, co bylo v mých silách a mísí se ve mně dva pocity, dva v zásadě protichůdné pocity. Jeden je pocit zuřivosti, že je něco takového možné vlastně v centru Evropy. A druhé je pocit studu za to, že já mám pocit, že jako euroamerický svět není schopen na to vůbec reagovat, vůbec poskytnout jakoukoliv odpověď. Můžu se vás tady jako fyzické osoby zeptat, zda máte podobnou směs? Tak já to vidím tak, že tam je obojí. Za prvé je ten příběh další. To, co se teď je na Ukrajině, je vlastně vyústění jistého procesu. A když ho zjednoduším, tak je to tak, že Vladimír Putin přichází s ambicí obnovit Rusko jako imperiální mocnost. Za druhé, přichází s ambicí obnovit Sovětský svaz. Jenom zajímavost, dneska už jsem si četl prohlášení prezidenta Kazachstánu, který jinak mluví proruský, kde drží distanc najednou. To znamená, že se ukazuje, že ty země svobodné, které kdysi byly součástí Sovětského svazu, cítí to, co říkám já, obnova Sovětského svazu, to znamená obnova vstupu všech do všech zemí, které kdysi byly součástí svazu Sovětských socialistických republik. Takže to jsou dvě ambice. Imperiální politika Ruska, obnovení Sovětského svazu. A Putin udělal první krok a nech si Krymu. Po mém soudu si testuje, jaká bude reakce v roce 2014. A dovídá se, že Západ uvalil sankce, a to sankce ekonomické a personální. Říká, že je seznam osob, černý seznam, který říká, se kterými osobami nemůžeme obchodovat, tak osoby, které mají zmrazené účty na straně jedné, a zároveň zakazuje některé transakce, obchody a investice na straně druhé. Možná si vzpomínáme, že ruská reakce na sankce byla vlastně měkká. Týkala se nějakého ovoce a zeleniny, což politicky znamenalo, že
Putinův zájem nebylo vyvolat tady ekonomickou válku, ale test toho, jak se zachová Západ a co vydrží Rusko. To je jedna tendence, takže on si Putin ověřil, že Západ reaguje verbálně silně, fakticky měkce, to znamená sankcemi, které Rusko je schopno zvládnout, aniž by došlo k nějaké velké komplikaci. To je jeden trend, kterého jsme svědky. Druhý trend byl, že se fakticky vedla válka nebo spor o vliv na Ukrajině. Kdo bude mít vliv na Ukrajině, jestli to bude Západ nebo Rusko. A Severoatlantická aliance s velkou vehemencí, velmi halasně, říká, to je náš prostor, až je to tak daleko, že se začalo mluvit o tom, že Ukrajina bude členem Severoatlantické aliance, aniž by se řekl datum, jako tedy výhledový cíl, a že může směřovat do Evropské unie, ačkoliv museli všichni vědět, že Ukrajina, tak jak fungovala, není způsobila být plnohodnotným členem Severoatlantické aliance ani Evropské unie. Z mnoha důvodů, a teď nemá smysl rozebírat nebo potřeba, určitě řeknu, ale z mnoha důvodů. Takže se vytvořila velká expektace, veliké očekávání a pro ukrajinskou reprezentaci západního střihu se to vnímalo jako ta silná podpora a byla velmi retoricky bombastická, jak Severoatlantická aliance sebe rozšiřovat, takže každý si může vstoupit do Severoatlantické aliance podle svého rozhodnutí a podobně, což samozřejmě prakticky tak nebo politicky tak je, ale otázka, jaká je ta realita. Takže mám dojem, že se vytvořila obrovská expektace, která se potom, jak se ukáže, nenaplnila. No a očekávání, že Ukrajina bude patřit do západních struktur, byla velmi silně artikulována a na to dlouhodobě Rusko říkalo ne, ne, ne. To musíme říct korektně i vůči Západu, že tedy ten tlak byl silný a Severoatlantická aliance říká, my máme tolik síly, že si to můžeme dovolit a Rusko se musí změnit. Pamatujeme všichni, kolikrát se říká, budeme jednat s Ruskem, ale Rusko musí změnit své chování. A ukázalo se, že Rusko své chování nezměnilo a teď jsem u uzlového bodu, protože teď se prokázalo, že zpravodajské služby států Severoatlantické aliance věděli velmi přesně, co se bude dít. Věděli to. A informovali. A víte, že se to psalo i v novinách, že Putin napadne Ukrajinu. No a někteří politici tomu nevěřili a říkali, takhle to nebude. A musím poctivě říct si, že i já jsem si říkal, může to takhle být, měl jsem jistou pochybnost, nevylučoval jsem to nikdy, ale netušil jsem, že bez takovou razancí a rychlostí. A tady je první podle mě hrubá chyba Západu, protože pokud to měli ověřené od zpravodajských služeb vlády Severoatlantické aliance, tak měli podle všech manuálů, když si přečtete učebnici o strategickém rozhodování, měli podle všech manuálů připravit scénář A, scénář B, scénář C a nevymýšlet nic nového, skáka říct, nastala krizová situace, kterou jsme předpokládali, taháme scénář B a scénář B realizujeme. A první, co se mi jeví, je, že Západ byl tím útokem zaskočen a že nám začal tvořit reakci na ten útok. Místo toho, abychom v řádu minut věděli, co Západ bude dělat, protože Západ řekne, by měl říct Vladimíre Vladimiroviči, ničím se nás nepřekvapil, tady je naše reakce, očekávali jsme to a toto je naše odpověď, aby to věděl Putin hned. To se nestalo. A dokonce
se vytvořila nové očekávání, protože se dlouhodobě mluvilo o tom, a zřejmě to také tak je, že nejtvrdší sankce vůči Ukrajině, kromě zapojení se do války aktivně, je odpojit Rusko z toho systému SWIFT, tedy zabránit Rusku, aby mohlo dělat mezinárodní finanční operace a tudíž mu zabránit mezinárodní obchod. A Západ má zkušenost, že udělal toto s Iránem a v Iránu klesl prodej ropy o 50%. Takže Západ ví, že toto opatření je efektivní a že má dramatický dopad na ekonomiku toho státu. Navíc asi si vzpomínáte, že tehdy Trump řekl, kdo udělá biznis v Iránu, nedostane se na americký trh. A výsledek byl, že skutečně iránská ekonomika na kolenou a Irán čelí skutečné izolaci Západu a nikdo si nedovolí toto změnit. Takže zkušenost máme, víme, že to možné je a že se to dá realizovat a že to má své náklady určitě na obě dvě strany, ale že to funguje. Takže to není něco, co bychom neměli vyzkoušeného na Západě. Víme, co se stalo a možná bychom třeba něco technicky udělali lépe po zkušenosti s Iránem, ale že to možné je. Tak. A co se stalo? Putin zaútočí na Ukrajinu a najednou zjišťujeme, že západní mocnosti tvoří reakci. Že jsou reaktivní a že ji tvoří. Aspoň se mi to tak zdá. A já jsem očekával, že se sejdou všichni najednou, dokonce, že Biden se do letadla, prezident Spojených států, přiletí do Evropy a že se postaví do jedné řady a řeknou Putinovi, Vladimíre Vladimiroviči, špatně si nás odhadl. Špatně. Ty jsi odhadl, že uděláme jenom nějaké ekonomické sankce, že to bude nějaký scénář Krim plus, že to bude podobné sankce jako v krymské krizi, jenom budou třeba o něco silnější nebo vážnější, ale v zásadě se zachováme stejně. Ty jsi nás neodhadl. Teď tady máš nás v šiku, jsme tady všichni a my rovnou na tebe vystřelíme z kanónu. A to je, že tě odstříhneme z toho systému SWIFT. Ano, bude nás to bolet, nekoupíme od tebe plyn, nezaplatíme ti plyn, nezaplatíme ti jiné zdroje energie, bude to i pro nás extrémně těžké, ale narazil jsi na val. A to se nestalo. První, co vidím chybně, je, že to jde tím dominovým efektem. Něco řekly Spojené státy americké, poté promluví Evropská rada, potom zasedá Severoatlantická aliance. Takže on vidí opět, že to je kaskádovité, to, co rozhoduje Západ. A za druhé to čte stejně, jako že opět jsme pouze u těch sankcí typu omezení obchodu, omezení investic, zakázání nějakých transakcí, černá listina. Mně se zdá úplně směšné teď vést debatu, jestli nám strčit na ten seznam Lavrova, ministra zahraničí věcí Ruské federace nebo prezidenta Putina. Za prvé, nevím, jestli vůbec nějaký majetek na Západě mají a podle mě to úplně nezajímavé, no. Jestli jim na majetek sáhneme nebo ne. Takže toto se stalo. Je to vlastně dominový efekt, který ukazuje, že to je pouze reakce a že se to tvoří v běhu, že to není domluvený scénář, který by padl jako jasná odpověď připraveného systému. Do toho mě potom samozřejmě zní divně silácké prohlašování Severoatlantické aliance, že posilujeme východní křídlo, že tam posíláme nějaká letadla a lodě, protože je potřeba říct občanům poctivě, že použít sílu Severoatlantické aliance, to znamená vojenskou kapacitu, musí odsouhlasit Severoatlantická rada. To nemůže rozhodnout generální tajemník organizace. To musí rozhodnout politicky orgán, který, jak se ukazuje, je složen ze stejných států, který zatím předvedl ten dominový efekt na evropské úrovni, tedy myslím tím na úrovni Evropské unie. A
Zároveň Severoatlantická aliance říká Finsko a Švédsko také chtějí vstoupit do Severoatlantické aliance. Já mám pocit, že na to má, že jakoby nežil v tomto reálném světě. Já chápu ambici Severoatlantické aliance a líbí se mi obecně ambice se rozšiřovat. A nesmí to být tak, že to je nedůvěryhodné. Mně se zdá, že to je nedůvěryhodné, protože se říkám, dobře, ale to rozšíření zase závisí na absolutním souhlasu všech aktérů. Teď jsme ukázalo, že i otázka SWIFTu narazila na to, že některé státy, a jestli to bylo Německo, Itálie, já nevím, Kypr a Maďarsko, jestli se mýlím nebo nemýlím, to se omlouvám, že tyto státy řekly, že ne. Takže ukázalo, že na něco, co je méně závažné, než je rozšíření Severoatlantické aliance, vidíme, že není úplná shoda. Takže otázka je, jestli to bude Rusko brát vážně, takže samozřejmě, co dělá Putin, razantně reaguje, říká, kdo to udělá, setká se s razantní odpovědí ze strany Ruska, protože on nechce, aby k tomuto došlo. Takže, jak to cítí Ukrajina? Za prvé, klobouk dolů nad prezidentem Ukrajiny Zelenským. Já jsem měl o něm pochybnost, říkal jsem si, komediant z televize a z nějakého rozhlasu na loutka v ruce oligarchy Cholomejského, kdo v jaký době prezident. A ten člověk vyrostl. Mluví srozumitelně, je odvážný, ví, že jemu jde o život. Jemu jde o život. Jemu i celé jeho rodině. Ano, pokud bude dopaden ruskou policií, no tak, že v nejlepším případě dostane do životní žalář. V nejlepším případě. To zkrátka, ten tedy riskuje život absolutně. A je to frajer v dobrém slova smyslu, neopustil Kyjev a je statečný. Klobouk dolů, kéž by ostatní prezidenti byli takoví. Když se podíváte na prezidenta Gháního v Afganistánu, který když se objevil Talibán, někde z dálky viděl v triedrem nebo dalekohledem Talibán, tak sedl do auta, nacpal kufr bankovkami, aby neměl ani pomoc problémy s převody v bance, sedl do auta a zdrhnul a tvrdil, že odešel, protože kdyby neodešel, že by destabilizoval situaci. No tedy výmluva všech výmluv, ostuda všech ostud. Takhle zdrhnul prezident Afganistánu jako zločinec v autě s penězi a zdrhal někde, kde si asi zřejmě své peníze užívá. To tedy ukrajinský prezident je jiný. A klobouk dolů. V tomto je v dějinách. A samozřejmě mu přeju, aby to přežil všechno, co se děje. A to, co se mi na něm líbí oproti jiným lídrům, že všechno, co říká, je naprosto srozumitelné. To je tedy ukázkové, jak on mluví, úsporně a srozumitelně. No a zažívá dvojzklamání spolu s Ukrajinci. Za prvé, že se nebojuje, ale prosím, na to můžeme říct Ukrajincům a prezidentovi, to jsme vám nikdy neslíbili. Tento slib jste nedostali, že budeme bojovat, že tedy vstoupíme ozbrojenými silami na vaše území, protože i Boris Johnson říká, že kdyby Velká Británie bojovala, tak se vlastně aktivuje článek 5 Washingtonské smlouvy, to znamená, že jsou napadeny všechny členské státy Severoatlantické aliance. Prezident Biden řekl ve svém projevu, že nevyšle vojenské síly. No takže s tím nemůže počítat. A tady poctivě musíme za západ říct, že tento slib mu nikdo nedal. Ale o SWIFTu, tedy o tom nejtvrdším zásahu ekonomickým, no o tom se mluvilo. A Ukrajina ho očekávala. A on nepřišel. Takže chápu velkou frustraci, která dneska na Ukrajině je, ale zase jsem úplně potěšen a tedy v dobrém slova smyslu je mi velmi sympatické, jak jsou Ukrajinci stateční. Oni tedy bojují. Ty to nezabalili. To není parta švejků, to tedy ne. Ty to nezabalili a bojují a je to obdivuhodné, s jakou urputností. A
Historie nám říká, že když Stalin dobýval Ukrajinu, že mu to trvalo řadu let, než si ji vůbec celou dobil, protože oni byli schopni dlouho... Partizánská válka, kladli odpor. Takže to v nich je a to je hrdost země a hrdost lidí a je to sympatické, je to velmi sympatické, takže to nebude tak jednoduché. No a jak se vede ta válka, tak Putin dělá to, že jí vede už moderním způsobem, rozbíjí infrastrukturu, takže útočí na teplárnu, aby nebylo teplo. Určitě zaútočí na vodárny, aby nebyla voda. Rozbije infrastrukturu armády, aby nebyla schopna odporu. On nepřipustí válku, jako byla ve Stalingradu, v ulicích, v domech, no to nepřipustí. On půjde tuhle tu válku a podle mě jeho cíl je východní Ukrajinu dostat do Ruska jako ruské území a v západní Ukrajině jako Hitler v takzvané svobodné Francii měl svého Peténa, asistent Vichy, takže tam budeme tam mít nějakého svého panáčka, který bude realizovat politiku Vladimíra Putina jako jeho prezident, podobně jako Lukašenko v Bělorusku. Takže tohle to je jeho cíl. No a teď je otázka, jestli se má ještě jednat nebo ne. Já teda myslím, že prezident Zelenský nemá o čem jednat. Protože jediné, co nabídne k jednání Putin, je kapitulace. Nebo potupné podmínky, postoupíš polovinu Ukrajiny Rusku a my se na to stáhneme. Já si myslím, že Zelenský nemá co nabídnout a nemá o čem jednat, protože nemůže popřít sám sebe. No a jak víte, Putin vyzývá armádu, aby se vzepřela, aby shodila vládu na Ukrajině a určitě si přeje, aby tam byl někdo jiný, který přijde a řekne ano, chci mír, dohodneme mír a takzvaně ustoupí Putin, že se stáhne na východ a západ nechá takzvaně svobodnému vývoji se svým prezidentem. Takže takhle to vidím. Jsem rád, že aspoň nyní už i Německo a další státy přehodnocují svůj odpor k tomu uvalení ekonomické sankce, odpojení Ruska od toho systému SWIFT. Doufejme, že se tak stane, protože ještě není všem konec, ale máme veliké poučení, že máme měřit své síly, jaké skutečně máme. A být věrohodní v tom, co slibujeme, tak je to potom dotáhnout. Takže to je lekce pro Západ. No a do budoucna. Teď jsou všichni připraveni, je to sympatické, jsou velká shromáždění na podporu Ukrajiny. V parlamentu se hlasuje pro Ukrajinu, visí vlajky Ukrajiny na různých úřadech, takže je to sympatické. A je to taková ta emoční podpora prvních dnů. Je přirozená, je sympatická, ale my potřebujeme vytrvalost. My potřebujeme pomáhat Ukrajině dlouhodobě, celá léta. To není, to neskončilo, co se děje. A první, co je, je to země Ukrajina, kde je 40 milionů obyvatel a já odhadu, že možná 5 milionů lidí bude utíkat. Že to bude obrovské číslo, že to nebudou desítky tisíc, že budou statisíce lidí. A my teď říkáme, ano, že mají být humanitární koridory, vítáme migranty, prosím vás, správně. Ale moje prognoza je, to bude tedy mohutný koridor a bude trvat dlouho. A my se musíme připravit na to, že sem nepřijde 10 tisíc, 50 tisíc Ukrajinců, ale že do prostoru Polska, Slovenska, České republiky může třeba přijít 2 miliony Ukrajinců, že jich bude hodně. A to už bude jiný příběh a my musíme být připraveni na to, že oni také vstoupí k nám na pracovní trh. Že to bude mít své náklady v oblasti sociální, bezpečnostní, zajištění ubytování, distribuce těch lidí po jednotlivých státech. A najednou zjistíte, že to, do čeho jsme kopali, na evropské úrovni to již do kvót, že to má smysl.
Ty kvóty je, znamená, že si proporcionálně rozdělíme odpovědnost. Ne, že si nařizujeme, kolik kdo má vzít migrantů, ale že se dohodneme, kolik jich který stát vezme, protože ty utíkají v zoufalství o svůj život. A jim v zásadě asi bude jedno, jestli budou na Slovensku, v České republice nebo v Polsku, protože oni utíkají, aby přežili. No a my budeme si muset najít nějaký mechanismus, jak se o tento problém podělíme. Těžko můžeme tady ze samopaly na ně mířit, říkat, utíkejte do Německa nebo do Francie. Takže to, co jsme kritizovali na kvotách s v té vlně v roce 2015, no tak se může stát, že uvidíme z druhé strany my, protože tentokrát ta vlna nejde z Itálie od moře, nebo z Řecka, nebo z Francie, ale zjistíme, že ta vlna půjde z Polska, Slovenska a Česka do Evropy a také budeme my žádat ostatní státy Evropské unie o solidaritu. A najednou zjistíme, že se role obrátí. Že už nemůžeme být ti chytráci, kteří říkají kvóty k ničemu, nebudeme se tady o tom bavit, jo, každý, ať si to dělá, chce. No může to možná takhle být, ale moje prognóza je, že ta migrace bude velká, protože těm, co jsou prozápadně orientovaní na Ukrajině, těm půjde o život. To nebude tak, že se říkají, jo, ty jsi byl starosta někde, nebo ty jsi učil na vysoké škole, byl jsi prozápadní, no tak dobře, tak si uč dál. To tak nevypadá. Nebude. To si dokážu představit, že ta vendeta bude tvrdá. Tak se omlouvám, možná jsem mluvil moc dlouho, tak jestli máte v nějaký dotaz nebo komentář k věci samotné. Mluvil jste skvěle, já vám za to děkuju, to byl naprosto úžasný vhled a jako expoze celé té situace, rozbor té situace. Já jsem si na začátku, když jste začal mluvit, jsem si říkal, no jo, já jsem se zeptal tak jako strašně obyčejně a vy mi samozřejmě budete odpovídat tím diplomatickým jazykem, ale už jenom ta energie, jakou jste vlil do té odpovědi, ukazuje, jak to vnímáte osobně a jak jako hluboce to prožíváte. A to já oceňuju, to já velmi oceňuju a vnímám to, že vlastně jako diplomat ani nemůžete předzít tu retoriku, se kterou jsem začal já a kterou jsem vám já vlastně na začátku nabídl. Já bych se chtěl zeptat, má Putin v dnešním euroamerickém světě vůbec nějakého politika, který je schopen být mu partnerem? Vidíte ho někde? Já ho nevidím, protože začneme Evropou. V Evropě je kancléř Scholz, který zatím vypadá jako člověk slabý. Při všem respektu k Německu a k němu, i jak mluví, všimněte si, jak se postaví. Sice má za sebou vlajku Evropské unie a Německa, ale je to takový vlastně úředník, který promluví a není v tom, není to Konrad Adenauer, no není. Není to Helmut Kohl, no není, protože v něm není ona energie. A Emmanuel Macron teď tímto prožívá jako mimořádně těžkou situaci, protože on není úspěšný v boji proti teroristům v regionu Sahel v Africe. To je velké téma ve Francii, tím se nemusíme teď trápit, ale to velké téma dokonce té prezidentské kampaně. On čelí tlaku z pravice, té extrémní pravice, to Erik Zemmour mu říká, že musí bojovat a setrvat a extrémní levice, kandidát Mélenchon mu říká, musíš okamžitě se stáhnout, co tam děláme, ohledat takovou tu středovou pozici. A protože se ukázalo, že je to problém a že mu to vůbec nepřidává ve Francii, tak vsadil na to, že bude hybatelem evropského lepšího uspořádání, že by nějakým mostem mezi Putinem a Ukrajinou, nebo mezi Putinem a Spojenými státy. Víte, že byl u prezidenta Putina, dokonce mu před dvěma dny nebo kdy telefonoval a vyzýval ho, aby stáhnul vojáky. Ale to je všechno státnická úroveň, která jako, nesouvisí státnickou úroveň. Takže on vytváří dojem, jako že je hybatel. Na teď ho vidí voliči francouzští, říkají, no a co si dosáhl? Kde je výsledek? Výsledek je, že Putin se s tebou nebaví a dorazí Ukrajinu.
Díváme se tedy na region Sahel a tam to nedopadlo taky dobře, takže pro něho jako pro prezidentského kandidáta to extrémně těžké, no protože já mám pro Emmanuela Macrona mám sympatii v tom, jak dobře mluví a velmi dobře vypadá, je to člověk s velkým vzděláním a tak je to jako jenom zajímavý člověk, ale i když čtete jeho vizi Evropské unie a jeho slavný projev, který přenese na Sorboně v roce 2017, kde přenese takzvaná La Vision Européenne, tedy jako tu vizi Evropy, tak zjistíte, že on je takový, že vám nabídne, říká, může to být tak, i tak, i tak, i tak. A já říkám, no ale co nám říkáš, tedy co je ta tvoje volba? Možná se na ně shodneme, ale řekni mi, že máme třeba 5 variant a řekni mi, tahle je správná, protože to je moje varianta. No a když máme lídry tohoto typu, tak na ně tak ty na Putina nestačí. Když bych se zeptal na Borise Johnsona, myslíte, že to je tak, že on si začíná držet pozici té splendid isolation, kterou jsme tady už historicky jednou měli? Boris Johnson je člověk, který jenom funkcí příběhu. Jo, on vlastně, on byl euroskeptický a vyhrál volby proto, že jako byl ten, potom dorazil ten euroskeptický model a porazil Terezu Mayovou. Proč? Protože v té kampani, kdy se parlament tápal, jestli teda smlouvu, kterou vyjednala Theresa May, jestli ano nebo ne, víte, jak se hlasovalo, popíralo se v hlasování jednom, druhém, třetí, jak to vypadalo. Tam on řekl, ne, jdeme a je to tedy hotové a klidně může být ten tvrdý Brexit. Čímž řekl v uvozovkách politicky správně, volím jenom jednu variantu. Ale on ji nevymyslel. Uhum. On jenom z toho, co bylo, jako řekl, tak když to tady mám, tak já se přikloním k té a na tom vyhrál volby. Protože opět řekl voličům jasnou variantu. A teď se podívejte, on první byl, uvalil sankce, ale zvláštní sankce, zase seznam lidí a některé operace. A ptáme se, Borisi, máš to synchronní se Spojenými státy americkými a s Evropskou unií, jsi v Severoatlantické alianci, jsou to tvoji spojenci. I Německo, Francie, to jsou tvoji spojenci. To, že jsi zvykáš na Evropskou unii a že, jako říkáš, to Evropská unie, to je něco jiného, ale skrze Severoatlantickou alianci je 22 členské státy Evropské unie jsou tvoji spojenci. Konzultoval jsi to? Ne, ty jsi to vystřelil parlamentu, protože jsi Boris Johnson. No a to je přesně to, co ten Putin slyší a musí být rád. Říká ano, takže oni mezi sebou soutěží, kdo je populárnější teď v kopání do Ruska. A Putin říká, to my vydržíme těch pár měsíců, to vydržíme. Nám jde o to, co se bude dít následující leta, ne co se bude dít po nejbližších jednom, dvou, tří měsíců. Správně to říká ukrajinský velvyslanec, když mluvil v poslanecké sněmovně, tak on říkal, potřebujeme pomoc a možná, že už je pozdě. A on říká, vyzývá, že potřebujeme bojovat. Takže on vlastně říká to, co říkají Ukrajinci, my potřebujeme razantní postoj teď. My nepotřebujeme, samozřejmě je to sympatické, vyjádření sympatií, dojetí, koncerty, tak je to jako, řekněme, morálně pozbuzující, ale to není řešení. Tím se ta válka nezastaví. Já musím ještě dodat jednu věc. Já nějak jsem, když probíhala ta novoroční jednání, nebo ta jednání v úvodu ledna mezi Amerikou a Putinem a Ruskem, tak já jsem byl přesvědčen, nebo bylo to pozicováno, jako že vlastně jedná Biden, Putin, tak já jsem byl přesvědčen, že podobně jako za dob prezidenta Nixona Henry Kissinger prostě odváděl už měsíce dopředu zpravodajskou kontaktní práci, potkával se s lidmi, probíhala jednání a pak
už to velké jednání, to velké zasedání bylo v podstatě přehlídkou výsledků toho, co bylo předtím připraveno, tak já jsem nějak automaticky očekával, že jaksi ta lednová jednání jsou jakýmsi ovocem toho dlouhodobého řešení a dlouhého procesu, který určitě v mých představách musel probíhat na úrovni té lehce nižší diplomacie, než je to úplně nejvyšší patro. A potom ten vývoj a výsledek situací ve mně vyvolává pocit, že nic takového se nedělo. Že tam ne, hejte, to říkáte, je absolutně klíčové. Já jsem to nebyl, takže já to teď můžu říct, jak se mi to jeví. Takže říkám hypotetickou úvahu. Ještě před několika měsíci, než Putin zautočil a věděl se, že zautočí, měl přijít Kissinger, typicky. A měli za Putinem a řekl, hele, dobře, Krym je Rusko, my to uznáme. My to uznáme. A bereme sankce zpátky a ty za to uděláš něco jiného. Takže uděláš nějaký jiný krok. A teprve, když do tohle kopne Putin, tak říká, tak se s tebou nedá jednat. Ale já musím něco nabídnout, co v zásadě je neodmítnutelné. Říct mu, teď hypoteticky říkám, Krym bereme, že je Rusko, sankce bereme zpátky a ty za to uděláš to, třeba stáhneš vojáky, uděláš nějaké jiné kroky, uděláme kus za kus. To znamená, že každý musí trochu slevit. A to je test, kam až dohoda možná je. Já se nevěřím na to, že říká, Rusko nebylo ochotno jednat, když říkáme, budeme jednat, když přistoupíte na naše podmínky a my necouvneme nikde. No tak to vám nepřijde jednat ke stolu nikdo. To není jednání. To je přece iluze, to není jednání. Takže měl, já si představu, protože co udělal Kissinger po válkách mezi Izraelem a Egyptem. Byla první válka šestidenní 1967, následující válka v roce 1973, takzvaná ta Yom Kippur válka. A Židé dobili skoro celou Sinaj, získali velký prostor a přichází Kissinger, zaprvé zastaví Izrael, aby nedobil, aby se nedostali do Damašku až do Sýrie, říká, zastavíte operace, nic takového už nebude. A za druhé říká, oba dva couvnete. Tedy Izrael couvne, zůstane trochu okupovaného území jako nárazníková oblast, ale couvne. I když se to dobili, tak couvnete. A i když ten řekne, vy spolknete to, že sice dostanete zpátky část vašeho území, nebo území, které jste vykontrolovali, ale ne všechno. A teď za to bude ještě nějaký handl. My budeme přispívat na egyptskou armádu tolik a tolik miliard dolarů ročně a tolik miliard dolarů ročně budeme dávat na izraelskou armádu a my vám pomůžeme vytvořit armády, které jsou schopny tady v tom, na tom Blízkém východě vytvořit mírové uspořádání. Zkrátka ten Kissinger přichází a říká, tady je obchod. Každý něco dostanete, každý něco zcouvnete, samozřejmě to, že bylo v době, kdy váha Spojených států byla dramaticky vyšší než je dnes, ale dokázal to. Jenže ten princip vyjednávání byl v tom, že na počátku neřval po těch druhých, říkal, vy se musíte změnit, říkal, ne, musíte couvnout oba dva, vy Egypťani musíte couvnout a vy Židé musíte couvnout taky, protože jinak si ke stolu nesedneme. Toto je chyba Západu, protože to neudělal a tudíž argumentace, že Rusko nebylo ochotno jednat a že jsme nabízeli záruky, já nevím, že se nebude útočit, no to je hezké, ale Putina nezajímají záruky ve smlouvách, že se nebude útočit. Putina podle mě velmi razantně zajímá, jak to bude, jestli uznáte mě jako tu imperiální mocnost. A když na všechno říká Západ ne, tak on říká také ne. Teď už je to jinak, teď už jednání není možné. Teď mluvíme o tom, co se promarnilo. Ale ptal se na otázku, takže zkrátka Západ nemůže říct, že Rusko nebylo ochotno jednat, protože mu vlastně to jednání neumožnil. To, že to neumožnil Putin, no to je jasné, ale takhle to je. Takže možná, že se mýlím, možná, že to bylo jinak, to nám možná řekne jedno dne historie, počas nám to řekne, že se možná mýlím, ale teď jsme ve stavu, že podle mě Rusko skákat tu Ukrajinu bude okupovat. To se už nezvrátí. To nevím, jakým jednáním by kdo přinutil Putina, aby se stáhnul. To je iluze. A teď nám jde o to spíš,
jako vidět, jak to bude dál. A připomínám to, co jsem řekl asi před půl hodinou, že jsem se díval na internet a koukám, že už se, jak jsem řekl, vyjádřil prezident Kazachstánu, možná se začnou vyjadřovat prezidenti Moldávie a další bývalých sovětských svazových republik, protože říkají, jestli se toto děje zemi, která má 40 milionů obyvatel, tak co se bude dít s námi? Kolik je Moldavanů, já nevím, kolik jich je, 1,5 milionu, já netuším, kolik jich je, ale to jsou malé země, tak ty říkají, a co bude s námi? No tady totiž, já jdu ještě dál, tady je, co bude s námi, protože prezident Putin se jasně vyjádřil, že pro něj jako platné jsou hranice NATO roku 1997. A to jsou hranice, kdy my nejsme členy NATO, kdy Slovensko není členem NATO. A když já ruku se s tím vidím, jedna z hrůz, která mě jímá v kontextu současného válečného tažení Ruska na Ukrajině, je to, že mám pocit, že vlastně svojí neschopností prezident Biden jasně dává vzkaz celému světu, již s námi nepočítejte jako s hybatelem světových dějin. Již jsme slabí, ať už z jakéhokoliv důvodu, a nemáme potenciál skutečně být partnery do velkých zásadních jednání. A toto dohromady ve mně vyvolává naprosto reálný existenční strach a já si říkám, tak fajn, tak Putin obsadí Ukrajinu, pak s ním zasedne sada premiérů a prezidentů, kteří se vyfotí do novinových článků, že dostali jsme Putina k jednacímu stolu, to bude celé v zásadě. No a Putin, až se srovná, uklidní, vyhraje další volby, posílen válkou, posílen velkou podporou z Ruska, řekne, no tak pokračujeme dál, já jsem vám to říkal dávno, platí hranice z roku 97. A to, co my teď řešíme, že válka je 380 kilometrů od českých hranic, tak to budeme řešit na hranici Moravy a budeme říkat, naši bratři a Slováci k nám zatím mohou utíkat a my se o ně postaráme. Jsem panikář, nebo to není úplně mimo mísu? Já to vidím mírně odlišně. Ta Bidenova věta má znít, ne, my jsme slabí, ale já jsem slabý. Mm-hmm. To je podstatný rozdíl. No, kdyby aspoň toto řekl. protože Spojené státy mají takovou váhu, že jako to tedy je zase, pozor, to je jako to je kolos a to je síla jako obrovská. To znamená, že kdyby v čele Spojených států byl jako rafán velkého stylu, na tak to je váha, před kterou se svět třese. A to je otázka ta, že když vidíte, že tak vyspělá, ohromná, bohatá země, která má ohromně talentů, vygeneruje do boj o Bílý dům Trumpa a Bidena, tak si říkáte, tady se něco děje. Tady se něco děje. To není v pořádku, že je tady sice razantní člověk, který přijímá rozhodnutí, a jsou to rozhodnutí chaotická, do sebe zahleděná, a druhý celoživotní, jak bych to řekl, senátor, který celý život plul v proudu, ze všemi si poplácal po ramenou, byl milý, nikoho vlastně nerozčiloval a takhle jako, a teď se zbytkovým řešením se stal prezidentem Spojených států, protože pro něho volili všichni ti, kteří nechtěli Trumpa. A já jsem si myslel, že by je silnější ta Kamala Harris, jako více, ale ji nevidíte, neslyšíte a říkáte si, jak je to možné, že země takové síly, takového potenciálu nakonec do soutěže vygeneruje tyto lidi. Je to možná tím, kdo má peníze na kampaň, je to možná otázka peněz, nevím. A prosím vás, to je také velmi důležitá otázka, kdo bude prezidentem České republiky, protože my to tady v malém přejíždíme úplně stejně, jako jak budeme mít silného prezidenta, jestli se bude vidět rady nebo ne. Takže to je k tomuhle. Druhá věc je, že nechci být naivní, ale odhaduji, že Putin nezaútočí na členský stát Severoatlantické aliance, protože potom z podstaty musí být článek 5 aktivován. Musí. A to by... Promiňte, ano. Mě napadlo takové to povzdechnutí českého národního bebí, to si tehdy myslel i Beneš, ale... Ne, počkej, Beneš měl bilaterální smlouvu s Francií, měl. A byla velká malá dohoda. Ale to byla vlastně bilaterální dohoda. Bilaterální dohody jsou vlastně směšní. Tam je výklad jedné nebo druhé strany, co s tím děláte. Tohle to je multilaterální dohoda.
To znamená, že o tom, jestli se článek 5 aktivuje nebo neaktivuje, není názor jenom jednoho, je to názor 30. No a to je teď těžší, když potom třeba i 28 států říká ano, když ty dva říkají ne, je to něco jiného, než když je ta smlouva bilaterální, jo? Nebo možná jenom trilaterální tři země, nebo tak, to je pořád málo. Tohle to přeci jenom je 30 zemí. A jsou tam velké země, jako je Francie, Německo, Itálie, samozřejmě Spojené státy, Kanada. Takže je tam mnohem větší pravděpodobnost, že se to povede. A vracím se zpátky k myšlence, protože jestliže Putin říká obnovím Sovětský svaz, tak tam má ty státy, o které žádná Severoatlantická aliance nepečuje. Tady jsem zmínil Moldávii, Uzbekistán, Kazachstán a další bývalé republiky Svazu Sovětských socialistických republik. No a to je obnova imperiální. Já být tedy lídrem těchto států mám větší strach, než být prezidentem Slovenské republiky. To se mi zdá, že mnohem reálnější, než to, že zautočí na Severoatlantickou alianci, protože tím neobnoví Sovětský svaz. Takže minimálně na delší časový horizont bychom mohli být s menšími obavami. Tak. Ano, já to odhaduju, takže pokud půjde ta expanzivní politika dál, že půjde tímto směrem. Podívejte se, vyzkoušel si to Putin teď nedávno na Národním Karabachu. Vyzkoušel si to. Jo? Takže vyzkoušel si to v Gruzii. Tak on říká těm bývalým svazovým republikám, jde se, to není hotové. To není hotové, byli jste kdysi Sovětský svaz, takže já to čtu takhle. To neznamená, že máme být v klidu, ale míra rizika podle mě je mnohem vyšší u nečenských států Severoatlantické aliance, než u členských států Severoatlantické aliance. A tady to je argument taky proti, já nevím, komunistům a některým ty spochybňují Severoatlantickou alianci, říkajte se, zaplať pán Bůh, že jsme v Severoatlantické alianci, kdybychom nebyli v této situaci, tak by ta obava byla velmi reálná, že se moc Ruska posune do Evropy velmi výrazně. Takže buďme rádi, že jsme v Severoatlantické alianci. Putin má rád a často se obrací nebo cituje ruského filozofa Ilína, který mimo jiné řekl takovéto slavné: Rusko se rozleje až tam, kde nenarazí, až do krajů, až tam, kde nenarazí na hranice. Ano. A já mám takový ten pocit, že teď je zrovna chvíle, kdyby Rusko na tu hranici narazit mělo. Mělo. A možná doufejme, že Ukrajina pro nás poučením, že se ten val musí postavit, jo? Že to nejde jinak. A proto třeba bude velmi důležité, kdo bude generálním tajemníkem Severoatlantické aliance. Mm-hmm. Má být kandidát někdo snad z bývalých pobaltských republik. Já teda si myslím, že to je chyba. Jo, protože to bude vnímat Putin jako extrémní provokaci. To je možné. A my potřebujeme konsolidovat sílu. Ale bylo by dobré, například, teď to říkám zase veřejně poprvé, kdyby to byl někdo z České republiky třeba, nebo někdo ze střední Evropy. Aby se ukázalo, že je to ta oblast a přitom to není ta jako prvoplánová provokace, že to je bývalá svazová republika Sovětského svazu, ale že to je z oblasti, kde Sovětský svaz ovládal Evropu, tak si myslím, že symbolicky by generálním tajemníkem Severoatlantické aliance měl být nějaký bývalý premiér, ministr, někdo, kdo z tohoto prostoru, z prostoru střední Evropy. Vy jste mi tomhle úžasně nahrál. Já vlastně ten náš rozhovor směřuji k tomu, že se chci zeptat. Jestli to bude vysílat, když už o tom mluvím, jestli se můžu zeptat. No doufám, že ještě dnes. Doufám, že ještě dnes. A kdo to bude poslouchat? Kdo to poslouchá všechno? Jsou to lidé, je to můj YouTubeový kanál, který má nějakých 25 tisíc odběratelů a diváky jsou výborně. No. Veskrze chytří, přemýšliví lidé, kteří i když diskutují, aha, tak na rozdíl od zvyklostí na internetu si nenadávají, nepíšou z prostoty, ale reálně vedou debatu. Takže já se velmi těším na základě několika vašich prohlášení na to, co se bude odehrávat v těch nitkách těch diskuzí pod tímto videem,
ve chvíli, kdy bude zveřejněné. Ale abych se vrátil k tomu, co jsem chtěl říct, vy jste mi nahrál v podstatě na to, že teď přece se může, teď je historická chvíle, kdy se Česká republika může zjevit na mezinárodním poli, vždyť přece pan premiér Fiala záhy převezme předsednictví Evropské unie, bude viditelný, bude zřetelný, on a právě z České republiky by mohl být velmi cenným negociátorem, velmi významným vyjednavačem, který by mohl na základě svých zkušeností, své pozice a své z České republiky téměř nekonfliktnosti zprostředkovávat jednání politiků mezi sebou. Ale známe. Tak, tohle to je velká šance. A proto já doporučuji našemu panu premiérovi, aby například s Macronem se viděl jednou týdně. Mm-hmm. Aby navázali osobní kontakt. Má to dvojí efekt. Zaprvé se na to zvykne Evropa. Říká, hele, to je zajímavé. Ten český premiér je znova s Macronem. A ať si třeba dohodnou, že se každou středu potkají a budou spolu snídat. A proberou život. Já potřebuju, aby Macron řekl, ten Fiala je vlastně velmi inteligentní, schopný člověk, zajímavý, říká to, co má váhu a jeho názory jsou opravdu dobré a my si budeme předávat štafetu předsednictví Evropské unie. Já doporučuji to udělat také pravidelně. Jednou týdně, když se jim se stane, letí letadlem, jednou tam, po druhý zpátky, můžou se potkat někde. A je to, já pamatuju, když jsem byl ministr zahraničních věcí, tak jsem jednou byl na svačině u dánského ministra a potom se jel druhý den do obce Čeladna. To je tam někde na severu Moravy. A říkal jsem tím lidem, pojďte se, pro mě bylo snažší se dostat do určitě, ten musí vypnout mobil, jo. Se dostat do Dánska na svačinu k ministrovi, než do Čeladne, bylo to snažší. Tam jsem měl autem asi třeba půl hodiny nebo dlouho, než to do Dánska, jsem sem do letadla přistál, probrali jsme, co bylo potřeba, sedli do letadla, letěli zpátky. Takže to je dneska možné. Ale já chci, aby se na to Evropa zvykla. Že máme předsedu vlády, který to bere takhle vážně. A samozřejmě, kdyby takhle se spotkal se Scholzem a s dalšími představiteli Evropské unie, aby to bylo bilaterální, ale na první se s Macronem, protože si předáváme štafetu. A zároveň to dodává člověku zkušenost, protože je to jiný svět, ten svět těch lídrů, kteří dirigovali Evropu řadu let, takže každý, kdo nastoupí do klíčové pozice, jako pozice předsedy vlády, musí nabrat některé zkušenosti, které oni mají, protože už dělají 5 let nebo 4 roky, tak mají více zkušeností. A premiér Fiala je člověk s velkým rozhledem, inteligentní, mluví, předpokládám, mluví cizími jazyky. Je to člověk, který je vybaven na to, by mohl být dobrým partnerem těmto lidem. A já, kdybych byl jeho poradcem, tak bych mu radil jednou týdně do Paříže. Výborně. Já vám děkuji za to všechno, co jsem od vás mohl slyšet. Mně připadá úžasné, jak jako bezprostředně se opíráte i o vlastní zkušenosti, že vy vlastně připomínáte jako osobní prvek mezinárodní diplomacie. To, ať už je to jakkoliv, to prostě jsou chlapi, kteří se nějak znají, nějak se potkávají, nějak spolupracují, jsou tam nějaké osobní sympatie, nějaké osobní antipatie. A já si na jednu stranu představuji, jak to asi vypadá, když si třeba k jednomu stolu sedne nějaký mladý evropský politik, ať už to je, já nevím, 41-letý Macron, a proti němu si sedne starý, zkušený, obroušený Putin, vedle něj ten obrovský Lavrov, který má za sebou ten bourák, ledoborec, který projel velmi drsným způsobem 10 let světové zahraniční politiky, jak tam najednou nastupují tlaky ega, sebejistoty, pohledy, jak tam najednou probíhá ta běžná každodenní mezilidská váha, která o tom také rozhoduje. No to je moje zkušenost. Vzpomínám, když jsem končil, tak se se mnou loučila syrská velvyslankyně a říkala, no my jsme spolu se nikdy neshodli. Já jsem byl, tehdy jsem se potkal dokonce i s prezidentem Asadem
a tedy jsem požádal dokonce o vydání těla, když se zabitého izraelského špiona Ariela Cohena. Ale to není tak důležité jako to, že ona říká, i to, že jsme tam byli a jsme toto udělali, ona říká, ale pro nás bylo důležité, že to mělo smysl s váma mluvit, i když jsme se neshodli. A to je důležité, aby oni říkali, to má smysl, helejte se, nestrácíte čas, třeba se s tím člověkem neshodnete a já věřím, že máme takového premiéra, třeba se s ním neshodnete, ale s ním mluvit má opravdu význam. Má to význam, něco se dovíte, můžete to vzít do úvahy, můžete se něčem dohodnout a to neuděláte jinak než v osobním kontaktu. Osobní kontakt nenahradíte, můžete si tady i přes Zoom si bavit, můžete si psát dopisy, posílat noty, ale osobní kontakt nelze nahradit, protože to zkrátka naštěstí zůstalo, je a bude důležité a proto je to moje doporučení osobní diplomacie. Pane Svobodo, já vám mnohokrát děkuji za váš čas. Mnohokrát děkuji za tu energii, kterou do toho posíláte. Já mám pocit, že to vnímáte osobně, že jste osobně angažován v té problematice, které chcete rozumět, ve které se chcete zorientovat. To je velmi cenné. Ano. Já mám z mnoha politických vyjádření pocit, že ten člověk teďka domluvil k obchodníkům, kteří prodávají kuřata, teď se otočil a dali mu papíry a on řekne, cože, k Ukrajině, dobře, a mluví k Ukrajině, necítím v tom ten osobní zápal, takže vám děkuji mnohokrát za to, co jsem si od vás mohl poslechnout, nicméně musím říct, že končím vlastně podobně frustrovaný jako na začátku, akorát to mám podložené odborným a velmi cenným vhledem, který jste nám poskytl a za to děkuju. Já děkuji za příležitost komunikovat s vámi. Doufejme, že to, co jsme si řekli, bude inspirativně k užitku všem divákům nebo posluchačům, nebo jak se ta komunita nazývá, asi diváci, protože se dívají a poslouchají. A bude-li nějaká reakce, budu za ní rád a určitě můžeme v komunikaci pokračovat, protože téma je to silné a jedná se dneska o osud mimo jiné České republiky a tedy musíme si vidět rady. Děkuji mnohokrát, buďte zdrav. Děkuji taky, naschranou. Naschranou. Díky, že jste doposlouchali až sem. Pokud nás chcete podpořit, můžete kliknout like nebo odběr. Pokud nás vyloženě chcete podporovat, přihlaste se na náš Patreon, kde získáte vliv na podobu našeho kanálu, exkluzivní videa a další výhody. Těším se u dalšího natáčení. Na shledanou. Ahoj.